Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 4, strana 1, a nejdříve se podíváme na úvodní zlatý pergamen. O čem je násobení číslem 4? Prohlížím si všechny příklady na násobení, vidím, že všude se násobí čtyřkou, 0 krát 4 rovná se 0, 1 krát 4 rovná se 4, 2 krát 4 rovná se 8 a tak dále. A vzniká mi řada s výsledky 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, což jsou násobky čísla 4 a my si ty násobky půjdeme procvičit. Tak, přesuňte hvězdice do správné truhly. Nalevo jen budeme dávat je násobkem čísle, čísla 4, napravo není násobkem čísla 4. Takže my to vememe nejdříve pěkně po pořádku. Tak jak byla ta řada 0, je tady hvězdice s nulou? Nevidím. Potom 4, veme ji truhla, zala.

36, 40. A ten zbytek není. Nejsou to násobky čísla 4. Uvidíme, jestli jsme se nespletli. Zatím je to dobré. Ani tohle, ani toto, ani toto. Výborně. Takže jsme si to procvičili na jednom cvičení a teďka zkusíme ještě jedno. Tady už máme vybírat kliknutím označte ryby násobky čísla 4. Tak teď už to nebudu brát po pořadě, ale jak si to pamatují. Tak, trojka, ne, 9, 24 tam bylo, 36 také, 8 je také násobek, 16. Také 32, 4, 20, 28, 40, 12. Já si myslím, že by to mohlo být. Uvidíme, rybičky. Všechny se nám zabarvily zeleně, takže to máme dobře. Takže ještě jednou si zopakujeme řadu násobků 4, 0.